Tak letošní ročník je asi, tak bych řekl, nejnabitější, nejširší z těch 15 let, co jsme kdy dělali. Hrajeme v podstatě 6x za večer, máme 4 hlavní stage, Chapito, jsou to shodou vlastně všechno francouzské kompany, ale další máme českou scénu, která jede samostatně, kde představujeme všechnu současnou českou tvorbu. Bude tady premiéra, opět Losers Cirque Company budou mít přes premiéru Vzduchem. I to francouzské představení Aqua, které letos přiváží, vlastně taky to je evropská premiéra, takže si vybrali nás, aby to mohli odprezentovat. Je tady několik dětských stanů, jedna scéna, kde se hrají pohádky celý den, další stany, které jsou na večer, kde je tančírna a koncerty. Všichni 4 tahouní hlavní lídři toho festivalu, ty představení jsou opravdu perfektní a myslím si, že bych doporučila jedno jako druhý. Jsou různorodý, každý najít v jednom z nich to, co je opravdu ten jeho styl. A vlastně letos je zajímavý, že tu máme i zvířata, Letní Letná pozvala cirkus, který je výjimečný tím, že i v novém cirkuse používá zvíře. Město Praha je hlavně rádo, že tento festival vůbec zde je, protože v letním období je celkem těžké kulturně v Praze se nějakým způsobem vyžít. No a město se rozhodlo zhruba před 3 lety, že tento festival přiřadí mezi 6, tedy respektive s tímto festivalem 7 nejdůležitějších akcí kulturních Prahy. My si myslíme, že tento festival právě zapadá do toho systému, jako je Pražské jaro, jako je Febiofest, Design Block, Signál. To jsou tedy festivaly, které nejsou tak běžné a hlavně se většinou nacházejí ve veřejném prostoru. Tak pro mě je novej cirkus divadelní odnož, ve které se kloubí akrobacie, divadlo, tanec, vlastně je jenom na tom tvůrci si zvolit, jakou cestou půjde. A nový cirkus se tomu říká proto, že se to nějakým způsobem vyhraňuje vůči starému cirkusu a pak záleží, jsou různý směry toho cirkusu nového i samotného nového cirkusu, jsou různý směry a mě třeba baví víc ta divadelní, ale zásadně zůstává cirkus, triky, vizualita, dovednosti lidský. Ale záleží jak moc, míň, kde je víc divadla, kde je víc tance, příběhu, to potom záleží. My jsme takový specifický, že právě propojujeme ty žánry a baví mě, že člověk dokáže vyjádřit sebe, svoje myšlenky nebo situace právě fyzickou cestou a to tou akrobatickou nebo novocirkusovou. Překročit nějaký tělesný možnosti, hranice, posouvat ty možnosti ještě dál a vlastně tím tělem zvládnout mnohem víc věcí a vyjádřit mnohem víc myšlenek a ještě vizuálně strašně zajímavě. Je skvělé, že hlavní organizátor Jiří Turek, tedy ředitel a majitel tohoto festivalu jedné osobě, se rozhodl to pojmout velkoryse. Oni jsou zde vlastně 3 hlavní šapita. Následuje zde šapito pro děti, pro codenní vyžití. Myslím si, že matky s dětmi a vůbec rodiče můžou kam umístit své děti, pokud chtějí něco nového zažít. A jsou zde i další šapito věnované třeba i fotografii. Ta výstava vlastně je takový ohlednutí trošku zpátky. Chtěli jsme divákům připomenout i představení, kterých si oni budou pamatovat nebo momenty z některých představení. Za těch 15 samozřejmě vzniklo fotografií asi 20 tisíc. Je tam zhruba asi 150 fotografií, bych řekl. Kritérium bylo, že jsme vybírali samozřejmě tak ty
ty představení, které byly asi nejzajímavější, nebo i ty fotografie z nich byly takový nejkreativnější, tak jsme udělali nějaký průřez těmi různými typy představení, ať už venkovními, nebo právě ze šapito, něco z backstage a z té atmosféry tady kolem. Plus je tady takové shrnutí těch 15 ročníků, vždycky k tomu ten plakát toho ročníku a plus přehled, kdo ten rok, který company a který jednotlivci tady vystupovali. Můžete našim divákům říct jenom nějaký výčet těch nejzajímavějších souborů, které tady v rámci toho festivalu budou k vidění? Z těch tuzemských určitě Losers Circ Company, kteří mají premiéru představení, který se bude jmenovat Vzduchem, ale reprízují i Kolaps. Největší z těch zahraničních máme 4 ty francouzské company, to nejmenší, to je šapito prostě diváků, BBFA, malý takový komorní představení šapito, kde hrají jenom 2 vlastně aktéři, ale ten Laurent už tady fungoval kdysi s cirkem La Trottola, je to výborný žonglér a je to velmi milý představení, taky poetický. A na druhou stranu vedle cirk Aqua Acro, francouzská kompanie, kterou jsme tady měli před 2 lety, když jsme pořádali zimní letnou s jiným představením, s Klaxonem a teď přiváží Funglnové představení, které je měsíc staré, vlastně, jak jsem říkal, evropská premiéra. A třetí, taková zajímavá, je to Baro de Vel, kde hrají 2 koně, 4 andulky a vrána, ale je to velice zvláštní a myslím, že pro spoustu lidí bude překvapit, není tam tolik akrobaci, ale patří to do tohohle žánru a je skvělý. A proti tomu jsou tady cirky In Extremis, kteří už tady taky jednou byli, jsou to 3 kluci, jeden je na vozíčku, ty pro změnu hrají s bagrem. Tohle představení je o realistické situaci a stane se to, že člověk je v ohrožení a potřebuje sílu. Zkoušíme ukázat, že riziko a síla jsou si blízko a jsou si podobné jako propaganda a skutečnost. Co si myslíte, že není možné? Možné je. Měl jsem představu, že se budou hýbat ve velké výšce a řekl jsem mu to. On zkusil plynovou bombu, na kterou různě poskládá prkna a mě posadí zařízení bagru. Zkoušeli jsme experimentovat, měli jsme spoustu nápadů, ale taky jsme dělali spoustu pitomostí. Bylo to bezvadný a postupně jsme tak našli novou show. Hledali jsme něco, co by bylo mnohem silnější než my, a bagr se ukázal jako dobrá cesta. Není to jen totálně brutální, je to víc o skutečnosti, o realitě. Je to jako v životě, občas je brutální a občas je to komedie. Brutalita je přece komedie, ne? Sometimes brutal and sometimes comedy, but more brutalism than comedy, no. A nemáte strach? Jo, jasně, máme strach, ale já ho zkouším. Jsme opravdu moc rádi, že jsme se mohli zase vrátit. Lidi jsou tady fakt bezvadní. A šéf je skvělej, ale ne tenhle. Ale šéf letní letné.